Vinář Pavel Esterka z Mutiny zná číslo. A jináč je. No jasně, teď mi naslal. Je srdcem Zvoran. Silvan je Slaňunky, no. Tam je telefon, ano. 37, 314, 313. To, že to už čeká rukou, tak to volá ta samozřejmě. S tím mám hlad ruku. No. Tak je to to bude vědět, že už to voláte vy. Tak dobrý den, tak co říkáte na den otevřených dveří tady v Hovoranech. Začínáte, myslím, máte kolikát dneska, po čtvrtý, pátý? Druhý. Našlapujeme zlehka. Odkud jste přijeli, říkáte druhý, to znamená někde odčej, že? Z Písku. To je sakra daleko. No, tak jako tady je strašně hezký kraj. Takže se vám tady líbí. A jak jste se rozvěděli o této akci tady v Hovoranech? My sem jezdíme už asi 8-10 let, jako do sklepa. A to je to. Koho tady máte, kamaráda? Zdenka Machalinka a tak jako různě jsme se tady pohybovali po různých dalších sklepech, tak vždycky dobře jsme pochodili. Tak říkáte paní, ne říkáte, ale už to říkám, že tady je teda dobré, lubí se vám tady v Hovoraně. Líbí se mi tady a jsou tady takový milí lidi. Je tady takový teplo. Takže větší teplo než na Jihuče. No tak to je, ta Morava je asi tímto cítit, ale já si myslím, že u vás je také dobře. No, tak je tam hezky. Také tam máte pěkně. Lesy to máme pěkně. Jaké máte vína ráda? Když jsme na té vinné akci, tak trošku k vínám. Já mám ráda buď suchý víno, bílý, anebo polosladký. Polosladký takový, když se sejdeme s ženskýma, tak popovídáme a když si dáme slačí. Když chodíte po těch sklepoch tady v těch Hovoranoch, tak máte nějakého svého už vinaře, kde zostanete, nebo to snažíte se obejít všechny posíl od těch 19? Obejít všechny a ještě mám ráda pana Šurína. A ten má totiž portský a to mi chutná taky. Tak tam ten máte sklep kolik číslo? 7. Takže tam ještě jste nebyli. Ještě jsme tam nebyli a těším se tam. Tak děti, děkuju. Avandan 2009, pozdní sběru Portugal. Jo? To je 2009 a 2011. Pokoštujte, porovnejte. Jo, to dej do léničky do bílé. Pane Esterko, tak vy jste teda Mutěňák. Já jsem Hovorák, ale ženatý v Mutěnicích. Aha, tak to. A z toho důvodu, že tam o hodinu posled vychází slunko, tak proto bývám v Mutěnicích. A hlavně je tam dobrý vrh na pěkné děti. Kde vám zbytek? Tady. A ještě další malý venku. Dohromady 4 děti zkrátka. Jo, a tak vaďme se k tomu vínu. Co se stalo za rok u vás ve vinařství? Jaké jsou vína letos? Tak letošní, nechci hodnotit, to vždycky se říká, až je to v bečkách, ale letošní vypadá velice pěkně i na to, že nám došly v květnu ty mraze, které nás trošku zaskočily, nemilé, nás to nemilé překvapilo, ale zatím to vypadá, násada je velice pěkná, doufejme, že ten rok bude tak dobrý, aspoň tak jak loňský rok, že to nebude jak 2010, kdy nám to potlukli kroupy a byli dost nepříjemný rok. Takže věčný optimista, takže se na to vinobraní těším, no. No teďka co nabízáte? Teďka co nám nabídnete tady? Teď z bílých vín tady nabízíme Rolandu Bílu, Najburské, Rýnský Riesling, Sauvignon, Veltlínské zelené, Franco v Kurose a z červených tady máme Modrý Portugal a Cabernet Moraviu a Rolandu Modrou vyběl z Bobulí 2009. Pak ještě letos panenské bych měl mít Hiberna a Pálavu, na kterou se těším a od které si slibuju, že by to mohlo být zas takový, jak bych to řekl, bombónek do té mozaiky vinaře. No jináč teda vaše stránky máte nějaké webové? Stránky webové ještě nemám, což bych potřeboval, ale nemám takovou tu svou technickou chuť si něco takové udělat. No. Že největší nepřítel českého vinaře jsou ty blby ve vládě, jo, a ty jejich nenažrané žaludky, jo, který tam ty daně furt jdou z těch obyčejných lidí, co se lopotí na poli a ve vinohradě, ty budou vodírat a sami si budou masírovat barochy, jo, asi takhle bych. Na závěr. Ty bych to zakončil. Vy se to nestíjíte říct ani na kameru, že? Kdyby to bylo...
Kdyby to bylo za komoušu, tak už sedíte. Už sedíte. A tady to je demokracie. Zase by byl člověk už teplé, že jo, byl by zaštěnej. Jo. Dáte si červené teď. Jo. Tak co slečno, jaký je tačka vinař? Tak já myslím, že dobrý. Jo? A zajímáš se o víno? Prosím? Zajímáš se o víno nějak? Nebo mu jen tady, když je nějaká práce, chodíš do vinohradu? No, spíš musím. Tačka je takový, že to řekne, tak pojďme a jdeme, celá rodina. Tačka zavřeli a jde se. Sice... Ale tak člověk se tam tak reaguje. Děkujeme, naschle. Naschle. A ty co, šovaju? Jak se jmenuješ? Kristiane, tak co, jak pomáháš tačkovi? Máš pěknou zástěru, vypadáš jak vinař. No já vím, víno ještě nemůžeš koštovat, ještě jsi mladý, ale možná no, bude. Dostali od Ježíška každý košteř. Jo. Mám třech kluků. A dostali každý, všetci tři dostali košteř, každý podle svoje velikosti. Takže budeš vinař? Jo, chceš být vinař? Já právě žiju. Jo. A dědeček byl také vinař? Jo. A ještě žije dědeček? Nežije? Kolik měl roku, když umřel teďka? Děda Hovoránský 78 a děda Mutinský, ten má 65, ten ještě žije. No a tradice vinařství tady u Esterku je? Jo, tady tradice je, ano. Takže na několik generací, jo? Tak proto jsem se snažil, že máme tolik dětí, kluků, aby ta tradice přecházela. Takže snad jo. No a kolik máte vinohradu? 5 hektarů. A na straně tady? Všechno tady v Hovoranech. Všechno v Hovoranech, no. No a vy jako mučeničák, přáli byste se, aby to bylo v Hovoranech lepší, ty otevřené sklepy? Já to těžko můžu tak ovlivnit, protože já jsem vlastně rozený Hovorák, ale bydlím v Mutěnici, takže já musím fandit na oboje dvě strany. A v čem si myslíte, že by to šlo zlepšit? Jako jasné, že oni říkali furt Čejkovice, veliká akce, Mutěnice, veliká akce, a jak by ty Hovorany se mohly také dostat do popředí? Máte ty Hovorany se dostanou po přední tým, si myslím, že když dostanu tím, čím jsou, samou vlastní přirozeností. Když se budou snažit být megalánské, tak se jim to nepodaří, protože na to megalánsky nemají, ale zase ti lidi, kteří vyhledávají, tak je to kouzlo, takovou tu romantiku toho svého, jak to mám nazvat, toho originálu, co vlastně ty samotné Hovorany můžu nabídnout, když to si udrží, tak si myslím, že to bude pro nich jenom lepší, než kdyby se zhlédli v Bílovicách, Čejkovicách, Mutěnicách. To jste řekli pěkně, protože já tady se ptám lidi a lidi právě vyhledávají takovéto akce, kde je méně lidi návštěvnost a jim se to lůbí. Zaprvé dá se jim víc věnovat, jako od nás vinařů, když vám doběhne, dám příklad 100 lidí, tak těch 100 lidí tak veselíte a nebo vykládáte si, když jich třeba bude jenom 10-15, když se to bude točit. Takže to tak. Určitě zachovat si tím to, co na co mám, a zdokonalovat to určitě svojima nápadama, takovýma, teď mě z ní zrovna nápadá. Například ta cymbálovka, nebo ty sbory, to je pěkné oživení. Cokoliv. Tak slečna, co měl teďka pravdu? Myslím, že já jsi to řekl hezky. Řekl to pěkně, že? A to je ten třetí? To je ten nejmenší, tak ho tam máme také na záběru. Takže souhlasím to, abyste byli na kameru, tačko? Já souhlasím, aby byli na kameru. No, to je strašné, my se musíme ptát každého. Takže zatím se mějte krásně, na shledanou. Na shledanou. Vás teďka ještě na kameru a umíte zpívat, děcka? Zaspívejte sami před muzikou. Tak zaspívejte sami ten verbuň. Tak si ty hraješ šepry, na co? Na hosta. Teďka hraje další kdo? Já na trubku. To je trumpetista, to bude Dekovák, pěkný. A tady? Já na violončelo. Jo, celá rodina bude mě, ty? Já hraju na cimbal. No, tak to je nádherné. Takže co dáme za pěsničku? Tačka bude basovat. Tak budu basovat. Tak si dejte si ten verbuň, ne? Taky jo. Před muziku nebo... No, stačí na ukázku, to nemusí být... Písaně. No. Zkuste to sami. Písala mě moja milá s růžou velká lis, že ju srdca pobolíva, že mám za ňu já mám nocí strach.
bylo pěkné, to bylo moc pěkné, tak já vám jediný tleskám, ale nemám čtyři ruky, takže vám tleskám, jako bych vám tleskal. Takže vám děkuju a někdy za pět roků, až tak budu točit, tak budete zase větší a to bude paráda. Ještě pochlubím kluka, udělal teď před měsícem u těnicích dětského Stárka a velice to dobře zvládl. Jo, Stárku. Všetci čtyři byli v krojách, takže i Josefínko, i Matýska, i Šimona. Tak to bylo pěkné, to je jasné, musíme se chválit. Když je to dobrá akce, vydarená, tak se musíme pochválit. Tak. Kdyby to bylo špatné, tak taťka by nic nerekl. Ne, ani výjde. Tak děkuju vám.